Po pátečním nepovedeném duelu s Mladou Boleslaví si vsetínský extraligový dorost chtěl spravit chuť v sobotu. To na Lapači hostil celek HC Letci Letňany. Úvodní minuty ovšem nevypadaly na to, že by si žlutozelení z předcházejícího debaklu vzali nějaké ponaučení. Letci se poměrně hodně živě tlačili před domácí svatyni. Pravá chvíle vsetínského útoku přišla až v čase 8:53. To se Helešic postaral o úvodní otevření skóre. Necelou minutu poté Šiafudinov na modré obral o puk uhlíře a domácím tribunám následně předvedl skvělou parádičku zakončenou druhým rozvlněním sítě. To už byli hosté přece jen trošku nalomení, ovšem i nadále se snažili o útočné akce. Domácí ale začali pomalu zvyšovat obrátky svého brankostroje a dalšího rozvlnění sítě se žlutozelení dočkali těsně před první přestávkou. To si branku připsal Surý a asistenci Froch. Další dvě třetiny už tak bohaté na góly nebyly. Ve druhé části jednou skórovali domácí a ve třetí jednou hosté. Celkově tak Valaši porazili Letce z Letňan 4-1.